Máme sérii, kterou jsme nazvali Záchranář. A proč jsme ji takhle nazvali? Protože každý křesťan, každý kristovec, každý člověk, který byl zachráněn Kristem, jeho život se proměnil a my jsme byli proměněni z těch, kteří potřebovali záchranu, na ty, kteří zachraňují. A my jsme záchranáři. Ty a já jsme záchranáři. Možná si tak nepřipadáš, možná si říkáš, o, já ještě potřebuji ale pomoc, já potřebuji zachránit v téhle oblasti, v téhle a v téhle, ale to se nevylučuje. Jestli máš Ježíše Krista ve svém srdci, jsi záchranářem, asi kvalifikovaný pro to, aby si mohl zachraňovat ostatní lidi pro věčnost. A to je něco nádherného. Je to zodpovědnost, kterou máme, protože Ježíš nám to dal jako příkaz, jako poslání, aby jsme šli do celého světa a kázali evangelium, ale je to taky privilegium. Je to něco úžasného, že můžeme spolupracovat s všemohoucím Bohem na záchraně lidstva. Sláva Bohu. A Andrej minule začal tuhle sérii, mluvil o tom, že Ježíš je náš zachránce. A já bych se chtěl dneska víc podívat na to, jakým způsobem to Ježíš dělal. Jak zachraňoval lidi. Jakým způsobem s nimi on sdílel tu zprávu o Božím království. A myslím si, že on byl příkladem vydaného záchranáře. A tohle kázání jsme nazvali vydaný záchranář. Protože pokud máme dělat nějakou práci, potřebujeme být té práci vydaní. Není to tak, že prostě jdeš kolem na procházku a najednou ti ta práce prostě přiběhne do cesty, ale ty musíš jít té práci naproti, musíš plánovat a musíš dělat nějaké věci pro to, aby ta práce byla dokončena. A v Janovi ve 4. kapitole, já nebudu číst celý ten příběh, ale snažím se jenom trochu převyprávět, máme nádherný příběh, kdy Ježíš měl nějaké problémy s farizeji a potom šel, opustil Judsko a šel po cestě do Galileje. Kdo znáte Izrael, tak víte, že byly dvě cesty, kterými mohl Ježíš žít. Jedna cesta byla, že obešel Samaří a druhá cesta byla, že šel rychleji a šel skrze Samaří. A Ježíš pospíchal a šel skrze Samaří a potkal ve městě Sychar, potkal ženu, byla u Jakobovy studny. A dal se s ní do řeči. A mezi tím učedníci odešli, měli hlad, přemýšleli nad jinýma věcma a šli do vesnice, aby si nakoupili jídlo a najedli se. A Ježíš začíná rozhovor velice zajímavým způsobem. To byl obrovský průlom sociální, protože muži nemluvili s ženami, dokonce Židé vůbec nemluvili se Samařany, takže to byl jakoby dvojí problém. A on prolomil tuhle tu bariéru a jako muž oslovil jako první ženu. A co udělal? Měl na ní požadavek, řekl, dej mi napít. A tak ona prostě začala, říkala, to je zajímavé, jak to, že se mnou mluvíš, teď přece muži nemluví s ženami a Židé ze Samaritány a tak dále. A takže nechtěla mu dát napít, ne, že by byla lenivá, ale byla překvapená. A Ježíš jí říká, kdybys ale věděla, kdo jsem, tak bys ty mě žádala a já bych ti dal vodu, po které bys nikdy už nežíznila. A začíná rozhovor. A Ježíš vlastně překlopil ten rozhovor z obyčejného, praktického, tak ho překlopil do duchovní roviny. A začal s ním mluvit o duchovních věcech. A žena znovu byla překvapená, měla spoustu argumentů a mluvila o tom, jo, vy říkáte, že Boha máme uctívat takhle a my takhle a tohle a tamto. A Ježíš znovu k ním mluví a říká, že kdyby věděla, kým je. A teď najednou Ježíš používá ten dar, který dostal od Otce, dary Ducha Svatého, slovo poznání, a taky říká, zavolej svého muže. Další zajímavá věc, ona byla překvapena a říkala, já žádnýho nemám, měla jsem 4 nebo 5 a ten, s kterým teďkom spím, tak to není vlastně ani můj manžel. A zajímavá věc, Ježíš neříká, ty hříšnice jedna, ale mluví s ní úplně jiným způsobem. A je to nádherný, jak ji slouží a ona potom pak tam mluví o tom, že spasně žiju a tak dále, že přichází čas, Ježíš říká, kdy budete uctívat otce, mluví o duchovních věcech, ona znovu argumentuje a tak dále. A ona potom říká, já vím, že přijde Mesiáš. A Ježíš říká, zrovna se na něj díváš. A pak víme, že ten příběh pokračuje, ta žena byla zachráněna, pozvala prostě celou vesnici, byla to, někteří říkají, že to byla první evangelistka a je to nádherný příběh. Ale proč o něm mluvím je proto, že věřím, že Ježíš je náš příklad v tom, jak máme zachraňovat lidi.
A věřím, že tohle nám všem pomůže a může nás to osvobodit od nějakých náboženských představ, které máme o tom, jak sdílet evangelium s druhými lidmi. A na prvním místě se chci se podívat na čtyři takové věci. První bylo to, že Ježíš se věnoval těm, kteří byli otevření a kteří chtěli. Někdy máme představu, že kázat evangelium je klepat na dveře a otravovat všechny lidi, i přesto, že o to nemají zájem. A když nám chcou zavřít dveře, tak jim tam strčíme nohu a kážeme prostě. A my máme kázat včas i nevčas, takže si to poslechnete. Ale tohle to není něco, co nás uspokojí. Nádherný je, já miluji ty kurzy Alfa, protože lidé přijdou a oni chcou slyšet a oni se ptají. Tak dlouho se ptají, až vlastně zjistí, co potřebují vědět a pak mají pocit, že uvěřili úplně sami. Že jim do toho nikdo nemluvil. A takhle to vlastně, a to je velice příjemná věc. Ale vidíme to u Ježíše. A myslím, že to může být povzbuzení pro nás, že se nemusíme lidem vnucovat. Samozřejmě potřebujeme být smělí. Dokud toho člověka oslovíš, tak vlastně nevíš, jestli je otevřený nebo není. Takže bychom měli být smělí, ale neznamená to, že když tě ten člověk odmítne, takže se mu budeš vnucovat. A zajímavý příklad je, co Ježíš tady ukazuje, jakým způsobem on byl přátelský, nebo jakým způsobem tady v téhle situaci navázal vlastně kontakt s tou ženou. On jí nenabízel hned něco, ale on jí požádal o pomoc. On si řekl o něco. Prosím vás, nedala byste mi napít? A myslím si, že to je úžasný způsob, jak můžeme navázat kontakt s lidmi. A jak zjistíme, jestli jsou otevřeni nebo ne. Pokud nejsou otevřeni, jej pokoj mám do svých starostí. Pěkný den vám přeju, nashledanou. Ale pokud člověka o něco požádáte, můžete vědět, jestli je otevřený nebo není. Jestli jeho srdce je ochotné nebo není ochotné. A myslím si, že my jako křesťané někdy si myslíme, že když kážeme evangelium, tak musíme ukázat, já mám všechno. A já nic nepotřebuju, já jsem prostě ten nejlepší na světě a teď ti jdu říct, jak i ty se můžeš stát tím nejlepším na světě. Ale takhle to vůbec není. Myslím si, že lidé více přivítají, když uvidí, že jste normální. Že i my máme nějaké potřeby. Ježíš byl velice přirozený, byl velice otevřený a byl upřímný. Řekl, já mám žízeň. V tom příběhu se píše, že to bylo v pravé poledne. Kdo jste byli v Izraeli v pravé poledne, víte, o čem mluvím. On řekl, já mám žízeň. Dej mi prosím napít. Takže to byla skutečná potřeba. To nebyl nějaký trik, kterým on chtěl prostě získat tu ženu, ale měl potřebu a zjistil, že je otevřená. Druhá věc, kterou můžeme vidět, že Ježíš při tom rozhovoru, když viděl, že byla žena otevřená, tak obrátil pozornost k duchovním věcem. Začal s ním mluvit o duchovních věcech. Ona byla překvapená, a Ježíš hned stočil ten rozhovor a začal mluvit o živé vodě. Kdyby ty zvěděla, co já mám, tak bys mě požádala o živou vodu. A už nikdy by si nemusela žíznit. A samozřejmě, když člověkem, který žije přirozeně, nemá Ducha Svatého, tak možná může rozumět určitým obrazům nebo něco, ale asi úplně nechápe význam toho, o čem mluvíte. Takže ten člověk většinou začne argumentovat, začne přemýšlet. A nádherný bylo to, že Ježíš ji nevyčetl, jakým způsobem žije, ale ukázal jí cestu, jinou cestu, jak může žít. Takže myslím si, že se nemusíme lidem vnucovat a že když jsou otevření, tak ten rozhovor můžeme stočit k duchovním věcem. A Ježíš vlastně, on věděl, že ona žízní po lásce. A to, co jí vlastně řekl, tak je, ty žízníš po lásce, ale ty hledáš na jiném místě. Ona měla několik mužů, ale ta touha po lásce nebyla uspokojena. A Ježíš jí neřekl, ty hrozná hříšnice, dej se do pořádku. Ale Ježíš měl lásku v srdci k ní a řekl jí, to, co hledáš tady, tady nikdy nenajdeš, ale můžeš to najít tady. Ukázal jí cestu a znovu to nechal na té ženě. Byl citlivý na vedení Duchem Svatým. Tohle je velice důležitá věc. Když mluvíme s člověkem, tak je dobré se v duchu modlit. Mně se to stává často, když mluvím s někým cizím. Úplně mi na mysl vyvstane nějaká věc. A je důležité, aby jsme se citlivě zeptali na toho člověka.
nemáte nějaký problém v rodině, nebo vnímáte něco takového. A tohle je hodně citlivé, protože samozřejmě jednodušší je, když ten člověk se vám svěří. A někdy to tak je. Prožil jsem to taky, že člověka, kterého jsem nikdy neznal, navázal jsem s ním hovor někde v autobuse nebo ve vlaku a najednou ten člověk vám řekne věci, že si říkáte, on přišel asi na pastorační rozhovor, ale on neví, že jsem pastor. Já se nepředstavuju, dobrý den, já jsem pastor Michal nebo něco takového. A někdy nás to překvapí. Takže Ježíš byl citlivý na vedení Duchem Svatým. A to, co je důležité, tak vědět, že vždycky, když s lidmi mluvíme a stočíme hovor na duchovní věci nebo hovor o Bohu, tak to se ještě dá. Oni, jo, my věříme Bohu a tak dále. Lidé se snaží nebýt úplně out, takže hledají nějaké spojení, jo, když jsem byl malej nebo něco takového. Ale zajímavé je, že když jim dáte nějakou, když to začne být hodně osobní, když to znamená, že oni by museli udělat nějaké rozhodnutí, nebo že se to týká jich osobně, tak začnou mít různé argumenty, začnou mít různé výmluvy, začnou se ptát otázky jako, no ale co ostatní lidé, co ti, kteří nikdy neslyšeli a tak dále. A stejně ta žena se ptala, jak vlastně máme uctívat Boha, vy říkáte takhle, my to učíme takhle, jak je to vlastně správně. A někdy ti lidé to chcou vědět, ale většinou je to tak, že se vyhýbají té osobní zodpovědnosti. A tady jsme právě závisli na Duchu Svatém. Ježíš jí zjevil nějaké věci, tak jak ona žila, a ukázal jí, že je tady jiný způsob, jak může žít. Neodsuzovali, ale vedli ji k záchraně. A poslední věc je, že on tu ženu postavil před rozhodnutí. A to je věc, co my potřebujeme udělat s těma lidma. Nejenom s nima sdílet naši víru, ale dát jim nějakou možnost, aby reagovali na to nějakým způsobem. A on jí vlastně představil tu cestu, co je to řešení pro ní. A stejně tak můžeme lidi požádat. Ježíš říká, ty piješ téhle studny, střídáš partnery, ale já mám pro tebe jinou vodu, z které když budeš pít, tak tvoje láska bude uspokojená. A myslím si, že celý život Ježíše má být takovým modelem, jak máme žít. Takže on očekává, že se budeme věnovat těm lidem, kteří jsou otevření. Očekává, že se nebudeme bát s něma mluvit o duchovních věcech. A máme tady takový návod. Očekává, že budeme citliví na jejich touhy, na jejich potřeby a nakonec jim ukážeme cestu. Buď jim řekneme svědectví, jak jsme poznali Boha, anebo je můžeme pozvat na kurz Alfa. Záleží, jak jsme smělí. Vypadá to tak jednoduše a vypadá to tak přirozeně, když čteme ten příběh s Ježíšem. Říkáme si, to je přece tak jednoduchý, to je tak nádherný. A otázka je, proč tak teda nežijeme? A já si myslím, že je několik důvodů. A teď o těch věcech, o kterých budu mluvit, tak je proto, že chci zjevit pravdu, ne proto, abych dal na vás nějaké odsouzení. Ale někdy je to proto, že si vlastně neuvědomujeme, jak vlastně lidé bez Boha na tom jsou. Že si vlastně neuvědomujeme, kam směřují. Ano, my to možná víme, protože čteme Boží slovo, jsme křesťané, rozumíme tomu, že nebe, peklo, víme, co bude s lidmi, kteří poznají Krista, kteří nepoznají. My to všechno teoreticky víme. Ale my si to neuvědomujeme, my to neprožíváme, my se nedokážeme jakoby stotožnit s těmi lidmi. Další důvod, který s tím souvisí, je, že ten náš soucit k hynoucím je pod nánosem každodenních starostí. A to s tím souvisí. My to víme, ale máme tolik svých starostí, že jsme zaměstnaní sebou a ne těmi, kteří hynou. Třetí důvod může být to, že nevíme, jak to dělat. Že nám chybí nějaký dobrý příklad nebo model. Myslím si, že to moc pro nás neplatí. Ale další věc může být to, a to si myslím, že je, co my potřebujeme. A to je to, že my všechny tyhle ty věci víme, ale myslím si, že potřebujeme nové sebevydání. Že potřebujeme nové rozhodnutí. A nejenom jednou, ale že to potřebujeme jakoby nastartovat v našem životě. Stotožnit se s tou rolí, kterou Bůh nám dal. Stotožnit se s tím, že jsme záchranáři. A říct sami sobě, mluvit sami k sobě, kázat sami k sobě, ať to chcete říct jakkoliv, ale říct,
já jsem záchranář. Protože Bůh nám dal tu roli a my se s ní potřebujeme znova stotožnit. A možná se bojíme, protože nevíme, co to všechno pro nás bude znamenat. Ale řeknu ti, je to ten nejúžasnější život, který můžeš žít. Takže jestli chceš to znova nastartovat společně se mnou, tak můžeš jenom začít tím, že řekneš, já jsem záchranář. A někteří to nechytli, takže další záchranáři se můžou přidat. Teď řekni nahlas, já jsem záchranář. A je to pravda, možná si tak nepřipadáš. A možná skutečně máš prostě výmluvy, říkáš, já mám tolik starostí, kdybys věděl, kolik mám práce, kdybys věděl, já nemám skoro žádný volný čas ani pro sebe, ještě abych zachraňoval druhé, já vlastně potřebuju teď zachránit. Ale to se nevylučuje. Přijmej pomoc a záchranu od druhých a současně můžeš zachraňovat. Současně můžeš dávat Ježíše Krista. Že tohle je naše výhoda jako křesťanů, i když si připadáme úplně jako ti nejposednější, jako ti úplně zkrachovalí, vyhořeli, tak stále máme co dát, protože máme Ježíše ve svém srdci. A jestli dáváš Ježíše, tak dáváš to nejdůležitější. Sláva Bohu. Takže je to současně to, jak žijeme. Potřebujeme si uvědomit, že Bůh jiného záchranáře nemá než tebe. Pro ty lidi, kteří žijou kolem tebe, on nikoho jiného nemá. A druhá věc je, když potom ten příběh pokračuje, učedníci přišli, divili se, že Ježíš mluví s tou ženou, a chtěli dát Ježíši najíst a tak dále. A Ježíš jim říká ve 34. verši, v Janovi ve 4. kapitole, Ježíš jim na to odpověděl. Můj pokrm je, abych konal vůli toho, který mě poslal a dokončil jeho dílo. Ježíš byl tak uspokojený tím, co se stalo. Ježíš byl tak uspokojený ve svém duchu, ve své duši, dokonce to ovlivnilo i jeho tělo. Byl tak uspokojený, že učedníkům odpověděl tohle, já nepotřebuju jíst, mě to jídlo nezajímá. To, co bylo jeho jídlem, bylo přivádět druhé ke Kristu. A můžu ti říct jednu věc, a mnoho křesťanů ti to potvrdí, pokud vedeš někoho k Ježíši Kristu, prožíváš takové uspokojení, které nemůžeš prožít nikde jinde. Je to tak naplňující věc, že to úplně pohltí tvoji bytost. A je to něco, co prostě mění tvůj život. A přesně o tomhle tady Ježíš mluví. Mluví o uspokojení, které nemůžeš mít ani z toho nejlepšího jídla, ani z toho nejlepšího zážitku, ani z té nejlepší zábavy, které ti může tenhle svět nabídnout. To největší a nejhlubší uspokojení ve svém životě, které můžeš mít, je, když mluvíš s někým o Ježíši Kristu. Když ho přivedeš do Božího království. Pojďme dát Ježíši slávu. Haleluja. V Efeským 6. kapitole apoštol Pavel říká, po tom, co mluví k učedníkům a co píše církvi, tak říká jednu zajímavou věc. A pozbuzuje, aby se v každý čas modlili a tak dále. A pak říká, modlete se o 19. verše v Efeským 6. Modlete se i za mne, aby mi bylo dáno slovo, když otevřu ústa, abych směle oznamoval tajemství Evangelia, jehož jsem velvyslancem v řetězech, abych v něm mluvil tak směle, jak mi mluvit náleží. Tady vidíme apoštola Pavla, vidíme jeho poslání. A tohle je poslání celé církve, aby jsme kázali Evangelium. A řeknu vám důležitou věc, a to je, že poslání, které nám Bůh dal, aby jsme naplnili zem Evangelium, nemůže být naplněno jinak, než tak, že každý jednotlivý z nás, každý jednotlivý věřící vezme osobní zodpovědnost za to. To znamená, že se k tomu postaví a stotožní se s tím. Bude skutečně o sobě přemýšlet jako o záchranáři. Bude vědět, já jsem záchranář. Já jsem ten, který má možnost zachránit lidi kolem mě. A apoštol Pavel přijal tenhle ten postoj a vidíme to tady. On byl úplně horlivý, on se modlil a říkal, co mají dělat, ale na konci říká, ale prosím vás, modlete se za mě, aby když budu kázat evangelium, když ho budu sdílet s někým, abych byl smělý. To, co potřebujeme ty a já, je smělost.
Protože to není úplně jednoduchý překročit ty hranice toho našeho pohodlí. Překročit tu nejistotu a začít mluvit s někým, s kterým si možná nikdy nemluvila, neznáš ho. Nebát se toho, že budeš odmítnutý. Apoštol Pavel to potřeboval taky. Říká, modlete se za mě, abych byl smělý. Abych směle kázal evangelium. Abych naplnil to povolání, kterým jsem povolaný. A ty a já máme stejné povolání. My jsme záchranáři. My neseme záchranu skrze evangelium, který máme kázat. Víte, církev jako organizace, jako boží věc, ať to řekneme jakkoliv, může se postavit na hlavu, může udělat cokoliv. My můžeme připravit kurzy alfa, my můžeme připravit různé evangelizace, ale to, že církev něco připraví, ještě neznamená, že tam lidi přijdou a budou zachráněni. Tohle je jedna část, která má pomoct vlastně tobě. Tomu se říká misijní aktivity. Ale to, co je mnohem důležitější, je misijní život. A to je o tobě a o mně. To znamená, že když se zeptám, kolik lidí přijde na kurz alfa, který budeme mít na konci září. Kolik myslíte? Hodně. A to je, co si přejeme, za co se modlíme. Ale já to řeknu jinak. Pokud ty někoho nepřivedeš, tak nepřijde nikdo. A to je přesně, jak máme přemýšlet. Protože my někdy přemýšlíme, o tady je ten tým a církev to dělá a tak dále. Kdo je církev? To není moje kancelář. To nejsem já. Církev jsme my, ty a já. Já jsem církev, měla být správná odpověď. A to je misijní život. Takže jestli v církvi není misijní život, pak můžeme dělat misijní aktivity, ale nic se nestane. Ale jestli budeme mít misijní život a budeme společně dělat misijní aktivity, tak přesně tam, kde se spojí tyhle dvě věci, tam je probuzení. Tam lidé přicházejí k Ježíši Kristu. Tam lidé budou zachraňováni. Amen. Takže my nemůžeme se dívat na věci, které církev dělá, jako na nějakou akci a stát v pozadí. Dokud my se nezapojíme, tak jak Bůh žádá, potom nic neuvidíme, neuvidíme žádnou změnu. A apoštol Pavel v Korintském mluví o tom, že evangelium, které kázal, oni přijali a teď v něm stojí. A když se budou držet toho slova, tak tehdy budou zachráněni. Vidíme, že evangelium je proces. A že naše spasení je proces. Někdy my jenom přemýšlíme o tom, že lidé musí slyšet evangelium, budou zachráněni. A to stačí. A pak celý život budou jenom sedět v církvi a držet si to svoje spasení. Ale je tady mnoho rovin, jsou tady 4 roviny a to je na jiné kázání. Ale na prvním místě, pokud má být evangelium někým přijato, nejdřív musí být kázáno. A to víme z Římanům 10. kapitoly, tam se mluví o víře a pak apoštol Pavel říká, jak ti lidé uvěří, když neslyšeli? Jak můžou uvěřit, když neslyšeli? Tím, to je řečnická otázka. A samozřejmě odpověď na to je, není to možný. Nikdo nemůže uvěřit bez toho, aniž by slyšel evangelium. Aniž by viděl, že někdo evangelium žije ve svém životě. A pak dává další otázku, jak uslyší bez kazatele. Někdo musí mluvit, někdo musí sdílet tu svoji víru s Ježíšem, kterou má s Ježíšem Kristem. A je to tak nádherný, je to tak přirozený, když mluvíme o tom, co jsme prožili ve svém životě. Znáte to někdo? To, s čím často bojujeme, a zvlášť, jestli jsi tady, nebo jestli posloucháš přes internet, a ještě nikdy jsi neměl odvahu s někým mluvit o tom, co Bůh udělal ve tvém srdci. Tak my potřebujeme tu smělost. A s čím nejvíc bojujeme, je odmítnutí. To je něco, co nás nejvíc odrazuje. Už jste byli někdo odmítnutí, když jste se snažili mluvit o Kristu? Není vás moc. Víte proč? Protože moc nemluvíte o Kristu. Teď jste se prozradili, ale nic, tak teď už nebudete zvedat ruce vůbec, já vím, ale to je jedno. Bojujeme s odmítnutím. Odmítnutí není příjemné.
Ale chci ti říct, to je úplně normální. Když s lidma začneš mluvit o duchovních věcech, oni budou mít spoustu výmluv. Oni budou mít spoustu argumentů. Oni budou mluvit prostě o různých věcech. A proč tohle, a proč tamto a tak dále. Ale to, čeho se musíme bát víc než odmítnutí, je, že se musíme bát Boha. A apoštol Pavel na jiném místě říká, běda mě, kdybych nekázal. Co tím chce říct? Tím nechce říct, že Bůh je hrozný a když nebudu kázat, tak mě zabije. Ne. On tím říká, Bůh mi dal klíče k tomu, aby lidé na tomhle světě byli zachráněni. A jestli já to nebudu dělat, běda mě. To je ten nejhorší hřích, který bych mohl udělat. Jako lékař, který by měl vymyslel lék na rakovinu a nedal ho k dispozici lidem. Nechal si ho pro sebe. V tomhle smyslu mluví apoštol Pavel. Běda mě, kdybych nekázal. Ne protože Bůh by mi to spočítal, ale protože on mi dal klíče k tomu, aby lidi mohli být zachráněni. Kdybych to nedělal, byl bych špatný člověk. Já se napiju. Takže já tě chci povzbudit, aby si začal žít jako záchranář. Ty jsi záchranář, ale začni žít jako záchranář. Rozhodni se proto. Co je úkol záchranáře? Teď to bude trošku jako ve škole, ale nebude to těžké, nebojte. Úkol záchranáře je zachraňovat. Výborně, všichni máte jedničku. Zvládli jste to. Od záchranáře se očekává, že bude zachraňovat. My, když jsme rodili doma, nebudu říkat nic víc, tak pro mě to bylo těžké. Já jsem nevěděl prostě, jak se to dělá. Tak jsem volal záchranu. Volal jsem sanitku. Oni mě uklidňovali, ale já jsem stejně nebyl klidnej. Prostě trochu jsem byl v šoku, protože místo, abych pomáhal manželce, tak jsem pobíhal po baráku a furt jsem se díval z okna, jestli už záchrana přijde. A představte si takový obrázek vám namaluju. Představte si, že jste záchranář a teď máte někoho zachraňovat. Někde hoří a vy jste hasič, jste záchranář a přijedete tam a hasíte dům. A první věc, kterou dělají, tak je, že zjišťují, jestli tam nejsou ještě lidi, aby je vytáhli, aby je zachránili. A představte si, že voláte do těch plamenů. Je tam ještě někdo? A někdo se ozve. Ano, jsem tady, ale nepotřebuju nic. Tak záchranář jde zpátky, jde ke svému šéfovi. Oni mě odmítli. Oni tam jsou, ale oni nechcou, abych jim pomohl. Víte, co udělá šéf s tím záchranářem? Kopne ho do zadku a řekne, běž, zachraň ho! To je tvoje práce, to je tvůj úkol. A my někdy pláčeme nad tím odmítnutím. A tak si ho pěstujeme. Oni mi odmítli. Oni nechcou, abych je zachránil. Ale někdy se prostě nemůžeš ptát, jestli chcou nebo nechcou. Protože oni tomu nerozumí. Oni neví, co to znamená být zachráněn. Oni neví, co to znamená mít život v Kristu. A tím neříkám, že máme být agresivní na lidi, že máme být arrogantní, že je tady máme v řetězech dotáhnout, nebo o ničem takovým nemluvím. Mluvím jenom o tom, že se nesmíme nechat zastavit odmítnutím. To je zcela normální věc, my budeme odmítnutí. A potřebujeme s tím počítat, ale potřebujeme taky vědět, co s tím dělat. Takže já tě chci povzbudit, rozhodni se dneska, že se stotožníš s tím povoláním záchranáře ve svém životě. Rozhodni se, já budu zachraňovat lidi. To je důležité, abychom se s tím stotožnili. A rozhodni se, já budu riskovat. Já se nenechám odradit. Já se nenechám odradit tím odmítnutím, když přijde. Je to radost a je to uspokojení žít takovým způsobem a sloužit Bohu. Chci tě povzbudit. Oslov někoho. Oslov někoho. Rozhodni se, že někoho oslovíš. Nabídni mu, aby s tebou přišel. Aby se přišel s tebou podívat na první večer kurzu Alfa, který bude ve středu 25. na tomhle místě v 18 hodin. Bude to tady. Nové Sady 37. Pokud jste z Brna. Vy, kteří nás posloucháte přes internet, možná nejsi z Brna, ale po celé republice poběží 170, možná víc kurzu Alfa. Na www.kurzyalfa si můžeš najít kurz a můžeš přivést někoho. Můžeš ho přivést, aby slyšel evangelium.
A já nás chci povzbudit, aby jsme to nastartovali ve svém životě. Já si myslím, že my víme, co znamená žít s Bohem a bez Boha. Protože jsme prožili obě dvě věci. My víme, co to je nebe a peklo. My víme, kam lidé, kteří nemají vztah s Kristem, směřují. My víme, že máme spoustu starostí a problémů a že tyhle věci se tlačí do našeho života a my potom nemáme čas ani přemýšlet nad ostatními lidmi. My tohle všechno víme. My víme, že jsme záchranáři, že máme tuhle zodpovědnost. To, co potřebujeme, potřebujeme se s tím znovu ztotožnit. Potřebujeme to nastartovat znovu ve svém životě. Potřebujeme to znovu aktivovat ve svém životě. Potřebujeme se rozhodnout, že se nebudeme dívat, jestli budeme odmítnuti nebo ne, ale že oslovíme ty lidi, protože ta láska a ta touha, aby byli zachráněni, je silnější než cokoliv jiného v našem životě. Amen. Takže já nás chci povzbudit, aby jsme se modlili na prvním místě. Není to vůbec žádný tlak. Je v tom svoboda, je v tom radost. Když se modlíš a žádáš Boha, aby ti pomohl. My jsme s manželkou byli v Praze a já jsem povzbuzoval církev v Praze k tomu stejnému. A pak jsme se modlili a já jsem říkal, Bože, já teď nevím, koho bych pozval, pak jsem si vzpomněl a tak dále. Bůh mi dal někoho na srdce, ale pak jsem se modlil, Bože, dej mi do cesty někoho. A nedávno jsem měl jednání v bance, ohledně účtu, který tady máme, aby jsme ušetřili nějaký peníze a tak dále. A oni si mě přehazovali trošku jak horký brambor, až nakonec jsem přišel do té jedné kanceláře a oni mi řekli, tohle je teď vaše bankovní poradkyně. A ona byla, neznáte ičo svoje a tak dále, jsem nevěděl, nevadí, já si to najdu, byla velice rychlá, šikovná a tak dále. A říká, a vy jste církev? A už jsem věděl, jo, ona, jo, a teď tohle a tohle, já říkám, jo, my jsme taková církev, taková trošku moderní, nemáme kostel, pronajímáme si tohle a tohle, a hned jsem byl připravený. Já vám dám svoji vizitku. A ona myslela, že to je moje vizitka, ale tohle není moje vizitka. Tohle je pozvání na kurzy Alfa. Já nejsem tak důležitý, Ježíš je důležitější. A ona můj kontakt stejně už má. Ale chtěla moji vizitku, tak jsem jí dal vizitku a pozval jsem ji na kurz Alfa. Pak jsem byl tak šťastný, protože věřím, že Bůh připravil tohle setkání. A proto říkám, je to tak jednoduchý, když se jenom modlíš a řekneš, Bože, pošli mi někoho do cesty. On ti někoho pošle. Můžeš si být jistý. Sláva Bohu. Takže první věc, modli se, ať ti dá Duch Svatý někoho na srdce, možná ho máš. Pokud ne, ať ti někoho pošle do cesty. Druhá věc je, napiš si toho člověka, nebo ho nos ve své mysli a modli se za něj. Modli se za něj každý den. Ale většinou tam skončíme, ale mělo by to pokračovat. Požádej Boha o smělost. A tohle je klíčový bod. Požádej Boha o smělost, abys toho člověka mohl pozvat. Tohle je klíčová věc. Ale někdy skončíme tady. Ale tady nesmíme skončit. Pak ho musíš taky pozvat. A přijít s ním. To je jako když mluví s nějakýma lidma, aby něco vyřídili. A oni řeknou, dobře, já si zjistím ten kontakt. Pak se ho zeptáš po dvou týdnech. Tak co, jak to vypadá? Jo, zjistil jsem si kontakt. Aha. A kontaktoval jsi? Ještě ne. Tak kontaktuj. Rozumíte, co to je? Jo, my někdy uděláme jenom kousek v tom procesu na té cestě a pak se zastavíme. Nezastav se, pokračuj dál. Takže modli se za smělost, aby si mohl pozvat toho člověka na první večer kurzu Alfa a pak ho pozvi. Pozvi ho a řekni, že přijdeš s ním. Prosím, když budete někoho zvát, přijďte s ním. Je to pro ty lidi mnohem, mnohem jednodušší. A poslední bod, nenech se odradit. Nenech se odradit. Pokud tě všichni odmítnou, hledej další. Nebo oslov ty, které už si oslovil. Oslov je znovu. A znovu. Že jednou ne, neznamená ne navždy. Marketingoví pracovníci říkají, že člověk začne reagovat až po 5. a 6. pozvání. A je větší naděje, že přijde, nebo že si toho všimne. Takže vás chci povzbudit v těchto věcech. Sláva Bohu. Pojďme
Ještě nekončíme, ale pojďme udělat jednu věc. Chci tě požádat, jestli by si mohl najít někoho ve dvojici a jestli byste se společně mohli modlit. Modlete se krátkou modlitbu, prosím, ne žádné dlouhé přímluvné modlitby, ale krátkou modlitbu. Modli se za to, aby Bůh ti dal někoho na srdce, možná už ti dal. Jestli ne, tak se modli za to, aby ti někoho přivedl. Pokud už máš na srdci někoho konkrétního, modli se s tím člověkem a řekni modlitbu asi, která může vypadat takhle. Pane Bože, já se modlím za Pepu, Rudu nebo kohokoliv. Prosím tě, dej mi smělost, aby ho mohl pozvat na kurz Alfa a chtěl bych přijít s ním. Pojďme se modlit teď. Dám ti jenom minutu. Jestli to nestihneš během téhle minuty, můžeš to udělat doma, ale nechci dlouho zdržovat. Řekni prosím jméno toho člověka. Pokud nemáš nikoho, modli se sám. Řekni, Pane Bože, já se modlím za tohohle člověka, dej mi smělost, aby ho přivedl na kurz Alfa na první večer. Dej mi smělost, aby ho pozval, abych přišel společně s ním. Pokud nemáš nikoho konkrétního, modli se, Bože, prosím tě, dej mi někoho do cesty, abych ho mohl pozvat, abych mohl přijít s ním. Deset, devět, pět, dva, jedna. Super. Jestli jste to nestihli, nevadí, můžete se modlit doma. Protože, proč jsem tohle udělal teď? Protože já věřím, že někdy, když slyšíme kázání a potom začneme povídat s lidma, odejdeme domů, pak zapomeneme na spoustu věcí. Chtěl jsem dát Bohu příležitost teď. A je to důležitá věc. Bůh na to nezapomene, on to slyšel. A chtěl bych udělat výzvu pro ty, kteří jste opravdu smělí. Co kdyby jsme se rozhodli společně, já na tenhle kurz Alfa někoho přivedu. Možná máš 5 lidí, všechny pozveš a všichni tě odmítnou, ale já tě chci povzbudit, nevzdávej se. Pokračuj tak dlouho, než někoho přivedeš. Můžeme udělat takové rozhodnutí. Je to možná smělý. Je to možná výzva, je to možná velký krok víry, ale já si myslím, že kolem nás je mnohem víc lidí, kteří jsou otevření, ochotní a kteří by rádi přišli a slyšeli evangelium, než si myslíme. Amen. Pojďme překonat ty naše problémy, pojďme překonat ty starosti, které to zahlušují, pojďme překonat všechny ty věci, které jsou kolem nás. Ano, k tobě mluvím, který si teď říkáš, já mám dost svojí práce, tohle dělat nebudu. Bůh mluví k tobě a říká, neboj se udělat tenhle krok, já budu věrný, protože to je Bůh na prvním místě, který touží přitáhnout lidi k sobě, ale potřebuje někoho k tomu. Pane, my ti děkujeme za to, že ty jsi nás zachránil, Pane, a nejenom to, ty jsi udělal z nás zachránce, Pane, a není úžasnější práce na tomhle světě, než zachraňovat životy druhých lidí, než jim pomáhat, Pane, než sdílet to, co ty jsi udělal pro nás. Pane, já tě prosím, za mě i za každého z nás, dej nám příležitosti, aby jsme mohli sdílet evangelium, aby jsme mohli zvát lidi k tobě, Pane. A já se modlím, přijď Duchu Svatý právě teď a dej nám smělost, Pane. My se ztotožňujeme s tou naší roli zachránce. Pane, a my jsme vydaní zachránci, Pane. My se znovu vracíme do toho hlavního povolání, které jsi nám dal. Pane, my nejsme podnikatelé, manažeři, my jsme Boží synové a dcery. My nejsme pracovníci, učitelky, cokoliv jiného, my jsme na prvním místě záchranáři pro tebe. My jsme synové a dcery. My jsme svědkové pro tvoje jméno, Pane. Ale my se modlíme, dej nám smělost. Dej nám někoho, prosím, do cesty. Prosíme tě o to ve jménu Ježíše Krista. A všichni řeknou amen. Amen. Sláva Bohu.